Vy už jste tady. Ok, jdeme na video. OK, co tu máme? Takže máme tu takovou, jak si to říct, croissant, francouzský bagetérie. A jo, jsem mega natěšený na tohle video, počkejte, já si vás musím trochu dát nahoru. Jo, tak je to lepší. To jsem mega natěšený na tohle video, protože Tarto je až z Francie. Come on! Damn it! OK, jdeme si to ochutnat a já vám řeknu moje pocity, jak kdyby to vy měli v puse. OK, jdeme na to! Nice. Zatím to ještě nemá žádnou náplň, doufám, že to ani žádnou mít nebude. Nebo může to mít jako, ale jsem radši bez varianty, bez náplně. No a jako mega, to je mega dobrý, prostě mňam. Dávajte lajky, odběry. Zvonečky se přihlašte ty nejlepší rodině na tomhle zabi internetu. Nebo ne zabi. To je jedno, je to můj internet, chápeš? Já jsem CEO českého YouTube. Já budu největší YouTuber v Česku. Si věřím a jo? OK, tak jdem dál. Takže to vypadá v tom takhle vlastně. Počkej, abych nedropil. Jako je to třeba mega křupavý. Ne, je to mega křupavý. Já vlastně nevím, co říct. Poradně. OK. Prostě Takže tady to video je vlastně takové video proto, abych viděl, jestli chcete ochutnávky. A nebo i jiný videa. Takže dajte třeba 20 lajků a já natočím další ochutnávku, ale z jiných francouzského pečiva. To je tak ten křupavý. To je nice, to je mega. To je prostě nejlepší, chápeš? Nejlepší. OK, takže já to teraz dojem a pak se musím. OK, takže jsem zpátky. A ještě tady něco mám pro vás. Dostal jsem můj první YouTube button. Za 50 odběratelů. Present to zabij rekord for passing 50 subscribe. YouTube and MeTube. Díky Matoušku, že jsi mi ten YouTube button udělal. Takže vlastně já už mám 52 odběratelů. Takže já to takhle můžu ukázat klidně. Jo. Prostě je to papír. Za 100 odběratelů budu mít dřevěný. Ale to už si uvidíte tak ve videu za 100 odběratelů. OK, nasazujte tam lajky, ať mám těch 100. Nasazujte tam lajky, odběry, ať mám těch 100. Co? Nejdřív. Já jsem mega rád. No, tady za to máte litra. Počkej znova. Tak, no tady máte za to 2 litry. Tak a dávejte tyčku essenčky i lajky, jo? Okay, abych si trefil do té kamery. OK, takže už jsme u konce videa. Tady mám ten YouTube button, který je z papíru.
Doufám, že budete dávat lajky, odběry, protože vy jste nejlepší. Za měsíc 50 odběratelů. To jsem ještě nikdy neviděl. Takhle rychle, abych to měl. OK, takže u příštího videa se pak uvidíme a co?